po operaci kolene už tak nějak chodím. Tak už jsem, už spíš golf, už jsem spíš golfista než fotbalista. Šmíso, ano, máš dobrou medaili, ale až za mou olympijskou. Víte, oni si Rusové dělali pro sebe, protože Aha. byli největší favoriti ty olympiády. Je to ruský zlato a prostě viděl jsem, eh, Zlatou z Nagána a ta už je rezatá. Chápu, to nebyl dobrý nysvíte. krok nemocnice. Ano. Pro mě, ano. že ji zvolili ano. vrchní sestru, ano. protože ona si plete nemocnici s domovem. Ano. Tati, potkal jsem Šmicra Holka, to vypadá dobře. Sledujete Petra show. Hezký den, milí diváci, Petrašou mým dnešním velmi vzácným hostem je vynikající fotbalista a strašně prima chlap Láďa Vízek. Hezký den, vítejte. No to jste mě hezky uvedla, děkuju. Jo, tak co jste víc, prima chlapa nebo fotbalista? No já bych chtěl být oboje, to ale to samozřejmě už teď v těch letech nejde, tak chci být veselý, ano. společenský, příjemný, to si myslím, že jsem ano. v partě, mám svý kamarády a můžu říct, že, že, ani jeden tam není bručou. Všichni jsme veselí a to je, to je můj život. Když to fotbalové už se mě, myslím, hroutí, protože po operaci kolene už tak nějak chodím. Tak už jsem, už, spíš golf, už jsem spíš golfista než fotbalista. No tam je to koleno takový stacionární, že spíš, Tam takože. si jezdíme po vozečku a to je můj sport, to, ten se dá provozovat. Takže, takže chci být radši prima chlap. Dobře, tak to určitě jste a zeptám se vás. Váš zeď Šmíca vyhrál titul Ligy mistrů, říkám to správně, a, a vy jste vyhrál Olympijský. Ký, ano, tu, tu. a to je svár mezi náma dvouma, protože on jo, tu. preferuje tu kvalitu, jako vyhrát Ligu mistrů se podaří málo komu. Jo. No a ale vyhrát olympijskou ještě míň málo ano. komu. Takže máme mezi sebou spor a myslím si, že ho vyřešila správně dcera moje, která má šmícu za manželka za manželu, že prostě Olympijská medaile zlatá je úplně nejvíc. No, to je samozřejmě. svátek celého světa. Tímto je vyřešený. Jsem rád, že jste se mě na to zeptala. Doufám, že to šmíca bude koukat na tele pořád, ano. že se nesidím říct, šmíco ano, máš dobrou medaili, ale až za mou olympijskou. A já šmíco musím jako potvrdit, protože my se známe, že Pavlínka má pravdu. Já taky souhlasím, že ta olympijská je víc, teď to je olympijská je větší. No je obrovská je tak. ruská. Víte, oni si rusové dělali pro sebe, protože Aha. byli největší favoriti ty Olympiády. Jenomže my jsme měli tak dobrý mužstvo, že jsme jim to vyfoukli Aha. a můžu vám říct, že jsem byl minule na besedě a takhle veliká, ona je čím dál větší a čím dál zlačí. Protože Ale těžší? Je to ruský zlato, a prostě viděl jsem eh, zlatou z Nagána a ta už je rezatá. jste hmm. ta moje ruská je, musím říct, že ruská. také no, tak je celá... jsem si říkala, jestli to není úplně jako špatný příměr, ale... Tak je celá... Já vím, vlastně že je, to jo, a... je to echt gold. Je to echt gold. Je, a... já myslím, že tam mě nikdy nezrezaví. Tam a... mě nikdy nezrezaví. Nikdy vás neumrzí, se na ní dívat. Ne, jsem na ní hrdý a když jdu na Mariáš, kolikrát si ji dám na krk, aby věděli, že hrajou s olympijským vítězem <laughs> Aby měli trošku respekt přede mnou. <laughs> tak to se pěkně pronese. <laughs> ale jo, je i těžká, uh -huh. pětideková, je opravdu těžká a jsem na ní, jsem na ní straš, mm. strašně hrdý. Mám na ní několik kupců, jo, okamžitě bych byl milionář, uh -huh. ale myslím si, že olympijská zlatá se neprodává. To je pravda, to je pravda. Vy dvůně tak krásně mluvíte, že bych si, když bych nevěděla, že mluvíte o medaili, myslela bych si, že mluvíte o nějaké ženě. No, tak to mám doma taky ale... a můžu říct. <laughs> tak teď už, zkusíme ty příměry k té už, ženě. Už není tak zlatá jako ta olympijská, ale je, je poctivá, je stará se o mě, <laughs> protože já jsem si vzal sestřičku. Aha. Sestřičku poměrně mladým věku. Myslím si, že nám to šlape. Je pouze na oddělení gynekologie, což, no, tak což to jako bych potřeboval příliš. spíš internistku. Ano. Ale myslím si, že se o nás s holčičkou velmi dobře stará, mm -hmm. a, a mám pocit, že na sklonku života tu medaili předám, jí, ať, ať jí nechá holčičce Víš, a že zůstane v rodině to ta je zlatá. O kolik je mladší vaše žena? O 25 let. O 25 let. No, Abyste ale pořitkář. já myslím, že tím Elánem a tohle sto kolikrát to, to vypadá, že jsem mladší já o 25 ano. nežli ona. Takže no. ona je taková, taková. Nechci říct komisní, taková to, ale je vrchní sestra a bohužel to poznávám i na doma, že přijde a hned se bojím, co jsem neudělal a jako prostě... Já jsem totiž taky sestřička, takže vím, co znamená, když je vrchní sestra. Ano, tak úplně chápu, to nebyl se dobrý myslí. krok nemocnice ano. pro mě, ano. že ji zvolili ano. vrchní sestru, ano. protože ona si plete nemocnici s domovem kolikrát a... Mě to docela mrzí, ale prostě musím, musím jo, jo, z ty pozice to. ten jo. koš vyníst a dojít, chodím s nima na nákup. A no. chodí s bílou rukavičkou, jestli je tam všude čisto? No, na prach je, na prach je to, hrozně to my alergická, na prach hrozně, takže jo. víme, o čem mluvíme. Ano, ano přesně. Víme tak. o čem mluvíme. A kolik je dcerce? Cerce je 10 let, je, je to takový diblík, je to všechno pro mě, můžu říct, a doporučuju eh, takovým dětkům, jakom jsem já, si udělat dítě. Protože to je nádhera. Ta, ta holčička se povedla, myslím si, že je do naší strany domí, takže je sportovní. Momentálně je na volejbalovém kurzu a dělá nám radost, myslím si, že, že moje paní má jedno a je, je na něj tak závislá. Na ty holčice, že je to až, až nebezpečný. A, ale pak ta moje výchova, protože já už mám jednu dceru o čtyři pavlinu, no, že mám starší, tak vím, jak se mají vychovávat, tak hmm. kolikrát do toho i zasáhnu já. To je krásný, no, ale je vidět, že byste ožil, jak, jak tak. dítětem, tak mladší ženou. a ano. Myslím si, že mají kolikrát co dělat, aby vám stačili, protože ne, jste neskutečně urči... energický. Myslím si, že určitě tenhle ten pořad mě doufám trošku pomůže, že na něj bude koukat, <laughs> že zjistí, že si skoro i stěžuju, <laughs> abych, abych, nebyl takto. Myslím si, že, že ten život mám velmi zajímavý, velmi veselý jsem mezi mladýma lidma, díky mým paní, díky srdce, takže, takže opravdu to stáří pro mě je, jak říkají někteří, Tabu. jenom číslo, mm -hmm. A nějak si to tak neberu, i když to cejtím na těle. To musím mm -hmm. jako říct, že těch šest křížků je, je cejtit a potvrdit. To, to není ty ještě sezon... žádný věk. Počkejte, až vám bude 100. To si pak řeknete. Teď už to Petra měla tenkrát pravdu, před těmi 35 lety. Yes, to, no to, to by byl takový bonus, protože Simča mě říká, hlavně vydrž do doby, než holka se bude vdávat, seženeš se, se, ženicha a tak dále. A, a, a to nevím, no. Počkejte, nevím. to máte takové vymyšlení, že vy se ženete No, tak já jsem ho sehnal i mý první seře. jak jste to udělal? Já Nez... si tu svatbu pamatuju. Ano, ano. No, měl jsem s ním, protože oni spolu začali jako to, tak... Co? Eh, tak co to je tohle? no, no to já nechám, Kontaktovali tak... se tak nějak a začali Tako spolu to vrkat. Ne, to nebyly telefony tenkrát. Začali to... spolu vrkat a sedla si mě jednou z diskotéky, přišla z diskotéka Radost, to si pamatuju, a řekla: Tati, potkal jsem Šmicra. Potkal jsem Šmicra, co tomu říkáš? Já říkám holka, to vypadá dobře. No a pak jsem rozjel tu agendu. No, podle toho já to chci slyšet, jak jste ji rozjel. Protože, no, trenéři Pepa Pešica, Mira Beránek, Franta Cipro. Ano tak jsem jim volal, co to je za člověka, dostal jsem na něj reference, že lepší jsem mít nemohl. Ano. Tak jsem si říkal, her, švec, tak to bude i holka horší skoro než ten kluk. No a povolil... povolil Pavlínko, povol, se omlouvá. Povolil jsem mi o hodinu dealbait na diskotéce, no a... Žeš, takhle, až do kolika, do devíti? No do jedenácti, no, tak... do jedenácti, to už ona byla velká, no a pak jsem viděl, že ty dva se k sobě jakoby hodě, hmm. a to si myslím do teďka, hmm. že to je opravdu šťastný pár, hmm. jenom jsem mu trošičku, tam dal takový kamínek do cesty, že mě musí porazit ve slalomu na hřišti a pak mu dám tu dceru, Takhle. takže ten slalom jsme měli v Černolicích na hřišti, byli, byli koliky zapíchnutý, oba dva na startu, plný stadion, no a teď v cíli, v cíli Pavlína, oh. já to vidím jako do teďka, teď mě leze mráz po a já věděl, že musím prohrát, rozumíte, I, kdy, se... <laughs> i když nerad prohrávám, ale Pavlína na mě tak koukala, koukala, koukala a říkala, tati, nechoď na plno, no tak jsme nechali šmícu vyhrát, padli si kolem krku, Šmíca má teď radost. Šmísa, šmí teď určitě bude protestovat, ano? když se na to bude koukat. Takhle to nějak bylo. No. Jo, takže, jo, jo. No, krás, takže. Ta svatba byla krásná. A, vůbec... a pak ta svatba, no. všechno, ten, ten happy end, ten a příběh nádherný. Máte nějaký recept na takovýhle hezký a pevný manželství, jak jste ho teď o něm hovořil? No, ona to je tak oni se k sobě hodějí, to jsme mm. viděli všichni. Pavlína je to samý, co já, má povahu mm. po, vahu, po mně veselou, takovou nehádavou, šmísa to samý, takže to je, já nevím, v dnešní době, Víte, mm. jak to bylo kdysi, to sebrali grunty spolu, že to, dneska je to trošku ten, ten svět trošku jiný, trošku jiný, ale, ale moje přání je, abych se vrátil k tomu, že bych chtěl, že bych chtěl vikinku do výskoltáři. No. A hmm. to, když si spočítám matematicky, to může být tak za deset let. Za 8 No já vím, ale za deset, ono teď se to nežene nějak moc do toho, do těch snědků, takže deset let bych chtěl ještě vydržet. To mě bude 78 a to si myslím při mým životosprávě a při mým život, životu takovým gurmánským, že to bude jen tak, tak na hraně. Ale vůbec. Vůbec, no, to teď, žádný ale věk. když mě vlíváte teda tohle to, to optimismus do těla, tak, tak určitě vydržím. Tak, takhle, já bych si moc přála, kdybyste mě pozval na svý narozeniny. Mohl byste to pro mě udělat? Já myslím, že už jste pozvaná teď. Tak jo. <laughs> A určitě dovedete vikinku koltáři. Vy byste, jakýho vůbec partnera byste si pro ní představoval? Tak, máte vybraný se, Už určitě se narodil, ne? No určitě někde chodí už, určitě někde chodí. I když v dnešní době nikdy nevíte. I no. Když nevíte, ale jako chtěl bych hlavně veselý. Já si myslím, že život je, není zas tak dlouhý, aby jsme byli bručouní, aby jsme opravdu, aby jsme měli povahu veselou, srandovní, ale ono to nejde. Každý jsme, každý jsme nějak, jiný, že jo. Ale, ale, jako určitě veselý, aby nebyl hladový, aby byl kamarádský. To už jsou dneska pojmy, které se, nevím, jestli se nosejí, jo, ale už jsou těžký, jako, hmm. už jsou, ale hmm. určitě takového nějakého někde vydloubnu, takového hmm. ženíška. To já to poznám. Já, já mám rád lidi, a poznám charakter lidí hned, jakoby, to je můj koníček, takže... Tam si myslím, že jsem silný a mm -hmm. že si nepustím. E, mě taky e, s Pavlínou jezdili motorkáři před barák s takovýmhle zeleným kohoutem, zazvonili a říkali: Pane víš, jak je doma dcera? Já říkám: No, je a co chcete? No, my bychom s ní. Já říkám: Kluci, ne, vy ne. až mm. přijdete s normálníma vlasama a mm. tohleto, protože jsem mm. viděl, že to tak, tak možná jo, ale tak jsem říkal, Pavlíno, tohle z toho jsem nevoď. Takže ono to bylo hmm, i tak trošku, jako jakoby řízený. řízený ano. A to je dobře, ty tatínkové náhodou mají pravdu. Já si třeba říkám, že můj tatínek měl taky vždycky pravdu a že jsem na něj měla víc dát. Vždycky si to říkám a vždycky mu to říkám. Když, když si spolu povídáme i teďko, tak prostě si to říkáme spolu a je to ano, tak. Ona, ona má i maminka pravdu, takže v tomhle... Maminky měly, taky samozřejmě nesmíme ubírat. Tohle by jej... měli být za jedno s tatínkama. Ale Já... ty tatínkové na ty dcery víc, jako tak, jako znáte ano. To. Ano. Vy si jako otec víc představíte toho partnera, který by se vám k ní líbil, že ano? No, no, zcela určitě. To já poznám. Já o tomhle, o tomhle ještě mám na to čas, ještě Aha. mám na to čas, takže doufám, že nestratím ten elán. A... No, tak ona začne tak za tři roky už s těma kukama randěj. Nejradši bych teda zase sportovce a zase Aha. fotbalistu, protože Aha. to je můj život. A pojďme to říct do éteru, tak prosím vás, hledá se sportovec, veselý, vtipný, <laughs> který mu je zhruba teďko 13 let, že jo? Asi tak. <laughs> ano, nemusí být bohatý, to, protože, ne? protože, protože mladá dostane tu olympijskou Medaily, jo, takže tak medaile si, bude. Medaile bude, Takže si to zaříděj tak, tak. nějak. Takže on dostane mladou už s olympijskou medailí, takže on bude mít výhru dvakrát. No, asi, a jo, asi jo, asi jo. No, budou, budou zabezpečený. To ale supertká. I když on dneska, dneska milion, když. Počkejte, já mám co, co tři, tři syny. <laughs> tři syny. Já mám tři syny. Jo, tři syny. No, tři syny mám a jedno jednomu je čtrnáct. No tak to by šlo. No, tak to by šlo a je pěkné, já vám ho ukážu. No tak vidíte to a je to. A možná bude bohatý, a už jsme docela... jako ve staré době, už jsme jako ve staré <laughs> době, si kde, kde se to... <laughs> Takže už nic, bereme zpátky, co jsme řekli a jedeme dál, jo? Už je prostě, prostě... zadaná. Tak přesně tak. A jsme se jich nezeptali. Ale to uvidíte, že, to, že to si klapne. padnou do voka. Jo, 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 dobře. Jaký má barvu vlasů vaše sér? Takový podobný, jako takovýhle tak to... kaštanový. Tak... <laughs> Jsem čekala, že řeknete takový zrzavý. Ne, ne, takový... Kaštanovi. Von ten náš fotbal není teď nějak, jakoby mm. čekáme dlouho na úspěch, čekáme dlouho na úspěch, ta liga není úplně růžová, jak se, jak, jak se zdá. Já bych strašně rád chválil, ale ono není kolikrát, co a mě to mají některé lidi za zlý, no. Ten var je kolikrát tak zoufalej, že že si volají rozhodčího, kdyby neměli. No prostě je tam takový chaos, a minulou sezonu to bylo strašný. Karel Gott, Matuška, Vondráčková, Kubišová, to byly osmdesátky, to no byl jasně. můj život. Sledujete Petra Show. Vy píšete feje, to nevím to o vás. Kam je píšete, jaké je to co vás baví? Ano, už několik let, protože jsem. Eh, ve sportovní československého sportu, českého sportu ano. v novinách, dělám fejetony, které mě nesmírně baví, hmm. s jedním sradkem špriňařem a po, po každém ligovém kole jakoby kritizujem, ale chtěli bychom chválit a prostě zhodnotíme to uplynu kolo nebo národní mužstvo po každém kole, po každém zápase Každou středu většinou vychází můj fejeton, pohled na náš fotbal. Mm -hmm. kluci, kluci mě říkají, že jsem až moc kritický, ale von ten náš fotbal není teď nějak. Jakoby, mm -hmm. Čekáme dlouho na úspěch, čekáme dlouho na úspěch. Ta liga není úplně růžová, jak se, jak, jak se zdá, i když to letos vyhrála Sparta. <laughs> to i gratuluju, myslím si, že to byl... Titul zleknutí trošku, protože se na něm podepsala Slávie, která to nezvládla, která to si myslím, že zkazila A na příští sezónu favorizuju strašně Slávii, hmm. ale Spartani, protože ty jsou takový trošku jinde, tak chtějí vyhrát jak Ligu, tak Pohár i Ligu mistrů. Ty chtějí vyhrát úplně všechno. všechno. Já si myslím, že letos, letos ne. A trošku to <laughs> napravuju, to jejich myšlení v novinách, že, že říkám, jak to může být, nebo jak to bylo, spíš co bylo a je to takový kritický náhled na, na, na to kolo, na ty rozhočí, o kterých si myslím, že nepískají dobře. Mm. A spíš, se, spíš, to špatný, trošku se na to koukám. Ano. Že toho dobrýho moc není. Ano. Když je to dobrý, já bych strašně rád chválil. Ale ono není kolikrát, co a mě to mají některý lidi za zlí, no. no. ale tak vy to znáte i jako komentátor, že Vy jste to vždycky jako vtipně komentoval. A já třeba, když jako, já tomu moc nerozumím, tomu fotbalu prakticky skoro vůbec, ale když třeba si říkám, že dneska už mají i takový ty digitální rozhočí, nebo ty různý, že si vrací ty záběry. Tak jak se to může srovnat s tím fotbalem, co se hrá co No se to je být. právě to, že, že že máme techniku, která kterou jsme hrozně chtěli, která by tomu měla pomoct, ale ono to vypadá, že tomu spíš škodí. Ten, hmm. var, je, ten var je kolikrát tak zoufalej, že že si volají rozhodčího, kdyby neměli. No prostě je tam takový chaos a minulou sezonu to bylo strašný. Vůbec se nedivím panu Křetinskýmu, že šel, že s tou bednou zaklepal od ty doby, teda mimochodem Sparta začala vyhrávat. Zeno Grigera, který prostě jsou, jsou lidi, který, který, s tím nesouhlasí a Prostě se to dělalo špatně celou sezónu, proto ten titul byl takovej pofidérní, že byl Nechci říct nezaslouženě Sparta, ano. to vůbec ne, znova, protože ten národ Spartianský si to přál a, a už i skoro zasloužil, protože to byl takový papiňák, který, který by udělal někde zle, takže já mám takové vysvětlení, že všichni byli rádi, že vyhrál že vyhrála Sparta titul, protože uh -huh. bude klid. Uh -huh. Ale on klid nebude. Protože oni chtějí vyhrát další. Prostě spartá <laughs> To je dobře musí chtít vyhrávat. Že? Samozřejmě, že to je dobře. Uh -huh. Takže... no a sázíte si takhle, když. když no, sázím, ale se hraje. já já mám takovou nějakou smolu sázení. Já co, jako... co, co, řeknu, tak je v obráceně. I když, I když, mám, i když mám jakoby od kluků rady. <laughs> no a nějak se mi nedaří v sázení. Takže no. jako... A sportku třeba sázíte? Ne, to vůbec. Sportku no. ne. Já, jenom to, je, to je naštěstí. Zápasy. Já jenom tu fortunu třeba, jo. že si myslím, že tomu rozumím, nebo že jsem to hrál a, a že znám ty kluky a z, že znám ty trenéry, co mě poraděj, tak tak oni mě buď to raději úmyslně špatně, špatně. Nebo, nebo jsem takovej smolař prostě, prostě. Ale mám rád, když mám tikítek u sebe ano. z Fortuny, protože to je takový... takový, story, ano, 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 takový ano, znám. že můžu vyhrát, tak se jo, tím trošku bavím, jo. ale že bych do toho spadl... Finančně to, to vůbec ne. ne. To spíš ty karty jsou trošku karty. pro mě horší. Že? A co ještě hrajete kromě karet? Hraju, no co se dá, hraju. Ano. Já jsem takový, že prostě hrajeme tenis, golf, hmm. v fotbal jezdíme se Sigitýmem po republice. Ten, ten je teda na zadní kolej, ten je nejhorší pro mě ten. No, no to, co se dá, tím, tak... Na, na hudební nástroj žádný nehrajete. Ne, to, to ne. mě minulo, to mě minulo, ale mám strašně rád muziku, mám no. strašně rád muziku. Chtěl jsem se naučit kdysi na harmoniku, že tatínek hrál, to se mě nepodařilo. Prostě ten fotbal byl tenkrát tak prioritní, že, že mě nezbylo na nic jiného čas, ale, ale, teď si rád zaspívám. Neumím zpívat, ale, ale miluju muziku. Mám mm. pro mě nedostižitelný, bude vždycky Karel God. Který, mm. Já jsem v tyhle, v tyhle plejádě těch obrovských eh, zpěváků. Karel God, Matuška, Vondráčková, Kubišová. To byly osmdesátky, to no byl jasně, můj život. A, a můžu říct, že tam mě bylo nejlíp, protože teď ten svět je takový bláznivý, ano. samý data, samý, samý mechanizmy, takový složitý. A sítě všechno. Sítě. No. Vůbec já vůbec ani. Já mám telefon Jaký jenom telefon? Na, telefon, na telefonování, že i, i zprávu mám problém napsat. Hmm přijmu, odešlu, zavolám, to je tak všechno, ale dneska je to tak, tak komplikovaný všecko, že, že se mě stejská po těch 80 To jo, to je pravda. Kdybyste měl zaspívat kousek nějaký písničky, kterou máte rád, jaká by to byla? Víte, Vojta Dík naspíval teď spartianskou hymnu. Je tak nádherná, že si, si zaspívám i po spartiansku. Kousíček. Tam zpívaj S, na srdci dres, ACS jsme šťastný, Sparta Praha. Ty, ty, Ona je strašně wow, známá. Zatleskáme tady tady Ona je strašně známá, ona je strašně známá, strašně dobře naspívá, strašně hezký slova, no. ale krucinál, ona je spartianská. No tak to Já ji zpívat. Oni by se mě smáli, že, no. že jsem kritika, pak, že si zpívám tuhle. A to by šlo, když tak nějak předělat, ne, ten text? No, já budu zpívat místo ACS, ano. budu zpívat IPS, to ano. je Inženýrský průmysl, to, to, to je slávě, To je aby takže aby to bylo vyrovnané. Tak byste vy šikovný, místo to předělal, tak to je dobře. Vy krásně žijete a já vám za to strašně moc děkuju, za tu energii, co jste nám tady dneska nechal, za to, jaké jste. přeju vám hodně zdraví, hodně štěstí. A musím říct, že budu. Pořád takový, pořád stejný. I když už třeba moje první dcera Pavlína říká, že už jsem bručoun, ale to, to ze mě udělalo teď to, to, tohle, toto. Ale já myslím, že nejsem. Nejste. Já myslím, Nejste. že nejsem, nebudu. Jsem gurmán ano. života, rád dobře jím, dobrou skleničku si dám a uvidím, kam dojdu. Přesně tak. Buďte pořád takový, prosím. Budu určitě. Děkuju vám. Taky. Láďa Vízek.